Městské kulturní středisko připravilo pro příznivce kvalitní hudby na rok 2013 sérii 4 abonentních koncertů. Ve Frenštátě byl dlouho takový mýtus, že klasika netáhne, a my jsme se rozhodli, že zvolíme nějakou atraktivnější formu, jak klasickou hudbu vlastně představit veřejnosti. A přišli jsme se sérií 4 koncertů, které by měly proběhnout během roku. Umožnili jsme vlastně posluchačům koupit si abonentní vstupenky zvýhodněné, a pravda je ta, že o ty abonentní koncerty, o ty 4 abonentní koncerty je veliký zájem. Koncertní sezóna začíná už 21. února, kdy se v kině představí známý hudebník, skladatel a multiinstrumentalista Jiří Stivín spolu s Belladonna kvartetem. Spojuje se tam vlastně ženská krása, protože kvartet to jsou pochopitelně 4 ženy Belladonna, které nádherně hrají, no a k tomu velice zkušený jazzman, legenda jazzová Jiří Stivín. A dohromady to dělá velice zajímavou fúzi, takže se na co těšit. Opravdu ten zájem veřejnosti o ten první koncert je enormní, takže jde vidět, že jsme zvolili správně. Opravdovou klasiku Vivaldiho čtveroročních období přiveze v květnu komorní orchestr Muzici Bohemy. Pokud ale máte rádi klasickou hudbu v netradičních úpravách nebo muzikálovou a filmovou hudbu v klasickém hávu, pak se můžete těšit na Shadow Quartet, který přijede 26. září. V našem kině se pokusí o překonání světového rekordu v interpretaci virtuózního díla Čmelák, a udělají to tak, že opravdu tady bude přítomen notář a pokusíme se překonat její rekord, který je zapsaný do Guinnessovy knihy rekordu. Držiteli toho rekordu jsou oni sami, to znamená, že budou překonávat sami sebe. Celou letošní koncertní sezónu pak 5. prosince zakončí Petr Malásek spolu s František Kopp kvartetem, kteří své posluchače pomalu naladí do vánočních melodií.